Opět je tu s námi slavný švýcarský psycholog Carl Gustav Jung a my dnes prozkoumáme jeho koncepty, které nám odkrývají hluboké vrstvy lidské psychiky a osobnosti. V kontextu analytické psychologie si povíme více o tom, jak temná strana naší duše může ovlivnit náš osobní rozvoj. Jste připraveni? Jste připraveni se ponořit do hlubin nevědomí a objevovat skryté aspekty vaší vlastní identity? Tak první otázka. Máme se bát své temné strany? A co když právě to, čemu se nejvíc vyhýbáme, je klíčem k naší duševní rovnováze a štěstí? Jungova teorie o temné stránce je plná hlubokých myšlenek, jako je například koncept stínu. Jung věřil, že každý z nás má ve svém podvědomí svou temnou stránku osobnosti. Ta není nutně zlá, jde spíše o aspekty našeho já, které jsou pro nás nepohodlné nebo nepřijatelné. Tyto vlastnosti mohou zahrnovat cokoliv, od agresivity až po sobectví či třeba lenost. Taková interpretace může být pro nás obtížně přijatelná. Často se snažíme tyto charakteristické rysy potlačit anebo je ignorovat. Ale podle Junga takováto strategie představuje obrovskou chybu. Ignorování naší temné strany totiž může vést k emocionálním problémům a psychickým poruchám. Na druhou stranu, uvědomování si těchto skrytých aspektů naší osobnosti a jejich akceptace je cestou k lepšímu pochopení sebe sama a dosažení duševní pohody. Tento proces se nazývá integrace stínového já. Jungova teorie nám nabídne možnost hlubšího ponoření se do naší mysli a lepšího poznání svých slabších stránek. Je to jakési pozvání k hledání rovnováhy mezi světlou a temnou polovinou našeho já. Můžeme se však ptát, jak může být akceptace toho, co považujeme za zlé nebo nespravedlivé, pro nás k něčemu dobrá? No, to jsou jistě otázky hodné další diskuze. Jak lze chápat koncept stínu? Psychologie dle Carla Junga je rozhodně vzrušující téma. Mám na mysli zejména koncept stínu, který je jedním z nejdůležitějších aspektů jeho učení. A co to vlastně znamená? Co je to ten stín? Podle Junga stín není nic jiného než ta část naší osobnosti, kterou si neuvědomujeme a kterou obvykle potlačujeme. Jsou to ty stránky nás samých, které jsme odmítli přijmout. Naše slabiny nebo naše temné touhy. V podstatě všechno, na co bychom raději poukázali u druhých než u sebe. A proč bychom se měli pokusit tento stín pochopit a přijmout? Protože pokud ho ignorujeme a potlačujeme ho do podvědomí, může nám způsobovat problémy. Může se objevit ve formě destruktivního chování, negativních emocí nebo dokonce psychických onemocnění. Ale jak můžeme poznat svůj vlastní stín? Jednou z cest jsou naše sny. Jung tvrdil, že sny jsou klíčem k odhalení našeho skrytého já. V nich se náš stín často projevuje ve formách symbolů nebo postav. Další možností je pozorování svých reakcí na ostatní lidi. Nastala situace, kdy jste byla velmi rozrušená chováním někoho jiného? Je možné, že tato osoba odrážela část vašeho vlastního stínu, tu část vaší osobnosti, s kterou máte problém jí akceptovat? Pochopení konceptu stínu vyžaduje hodně práce a introspekci. A Carl Jung potvrzuje, že tato cesta ke skutečnému porozumění sobě samému je naprosto klíčová pro dosažení duševní pohody a rovnováhy.
jaký je podle Junga klíč k osobnímu rozvoji? No, kdo by nechtěl pochopit sebe sama až do hlouby duše? Jedním z nejdůležitějších klíčů, který nám pomůže odemknout dveře k osobnímu rozvoji, je právě Jungův stín. Ano, přesně tak. Carl Jung definoval několik aspektů našeho vnitřního světa a hovořil o stínu jako o zásadní části naší identity. Není to však cesta pro slabé povahy. Pokud se chcete postavit své temné stránce a objevit svou pravou podstatu, musíte být připraveni jít hluboko a podstoupit náročnou cestu sebepoznání. Ale kdo řekl, že to nebude stát za to? Je to přeci tak fantastické plout do neznámých oblastí ve své mysli a duši. Jungův stín není jen negativními aspekty naší osobnosti. Je to spíše soubor charakteristik a schopností, které jsme během života potlačili anebo ignorovali. Tyto stinné stránky mohou obsahovat jak pozitivní, tak i negativní rysy. A co kdybychom místo jejich potlačování tyto rysy uznali, přijali a naučili se s nimi pracovat? Je snadné zamést nepohodlné záležitosti pod koberec nebo si nasadit růžové brýle. Ale co když je ve skrytu našeho nitra ukrytá opravdová síla? Co když právě tam leží klíče ke skutečnému uvědomění se a smyslu života? Takže ano, Jungův stín může být klíčem k osobnímu rozvoji. Ale jen pokud máte odvahu vydat se do hlubin svého vlastního já. Není to jednoduchá ani snadná cesta, ale rozhodně bude plná nečekaných překvapení. A víte, jak se postavit své temné stránce? Nejprve je potřeba zcela pochopit, co to přesně Jungova temná stránka znamená. Toto je část naší osobnosti, kterou obvykle skrýváme před ostatními a někdy dokonce i sami před sebou. Ale proč bychom měli stát tváří v tvář této temné stránce? Protože podle Junga, pokud tuto část ignorujeme nebo ji potlačujeme, může to vést k problémům od úzkosti až po depresi. Jak si ale s touto situací poradit? Jak se postavit své temné stránce? Nejprve musíme uznat její existenci. Mnoho lidí má tendenci popírat svoje negativní rysy nebo chování, ale prvním krokem k uzdravení je přiznat si pravdu. A pak? No a pak přichází další fáze. Práce na sobě samém. Musíme začít zkoumat své myšlenky a pocity hlouběji. Proč reagujeme určitým způsobem v určitých situacích? Existuje nějaký vzorec v našem chování, který by nám mohl napovědět o naší temné stránce? A konečně poslední fází je akceptace. To neznamená ospravedlňovat špatné chování nebo ignorovat negativní dopady. Spíše jde o to přijmout fakt, že jsme lidé a že máme své slabiny. Protože jak řekl sám Jung, není nic dobrého ani špatného, ale naším myšlením to tím činíme. Takže možná bychom neměli tak tvrdě soudit sami sebe za tyto temné aspekty naší osobnosti. A co si o tom myslíte vy? Jaké jsou přístupy analytické psychologie k tomuto tématu? Analytická psychologie, kterou založil Carl Jung, nám poskytuje zcela nový pohled. Je to trochu jako jít do mělkých vod a postupně se odvážit plavat dál a dál. Pro někoho je to možná tajemství, pro někoho hrůza, ale pro Junga bylo klíčové porozumění naší temné straně součást procesu individuace, cesty k seberealizaci. Cesta za pochopením naší temné strany není jednoduchý úkol. Jung tvrdil, že čelit svému stínu je zásadním krokem v osobnostním růstu. Ale co to přesně znamená?
a jak dokázal takovou myšlenku formulovat? Jungovi pacienti mu pravidelně vyprávěli o svých snech plných setkání s démony a nestvůrami. Tyto monstra reprezentovaly skryté aspekty jejich osobnosti, které si nechtěli připustit do svého bdělého života. Byly to konfrontační obrazy, které odrážely jejich potlačované bujení a agresi. Pro Junga byly tyto snové scény ukazatelem boje mezi egem a stínem, dvěma opozičními silami uvnitř lidské psychiky. Ego je ta část nás, kterou vnímají ostatní lidé. Je to sociální maska, kterou nosíme ve vnějším světě. Stín naopak obsahuje ty aspekty osobnosti, které jsou pro nás nepohodlné nebo se jich bojíme. Přístupy analytické psychologie nabízí nový pohled na lidskou psychiku. Ukazují nám cestu ke komplexnějšímu pochopení sebe sama místo pouhých černobílých hodnocení, jako je dobrý, zlý nebo pozitivní, negativní. Copak nemusíme přijmout celistvost našeho já? A nemusíme rozpoznat své démony? A co kdybychom místo jejich popření se s nimi naučili žít? To jsou otázky, se kterými se museli vyrovnat pacienti Carla Junga. A konec konců i my samotní při zkoumání naší temné stránky. Co přesně Jung myslel konceptem osobního rozvoje? Jednoduchá odpověď. Pokoušet se pochopit a pracovat s naší temnou stranou. A víte, že je to neuvěřitelně osvobozující? Představte si moment, kdy jste poprvé si uvědomili tu část sebe sama, která není až tak úžasná. Je to skrytá, temná strana vaší osobnosti. Možná vás něco rozčílilo a vy jste reagovali způsobem, který byste nikdy nečekali. Nebo možná jste udělali něco špatného a nemohli pochopit proč. Je to někdy tvrdý oříšek, že? A pak přijde Carl Jung s tím řešením. Musíme se postavit naší temné stránce. Je to jednoduché? No ani náhodou, ale stojí to za pokus. Jungova teorie říká, místo, abychom ignorovali negativní aspekty naší osobnosti, nebo je dokonce potlačovali, měli bychom je uznat a pracovat s nimi. Není snadné přijmout fakt, že máme chyby. Ale kdo z nás je dokonalý? Pracovat s vlastní temnotou není jako procházka ve tmavém lesíku bez baterky. Je to spíše průzkum nového teritoria plného neznámých objektů a zvuků. Místy to může být i dost děsivé. Jak tedy použít Jungovy myšlenky v každodenním životě? Začněte malými krůčky a zkuste reflektovat své jednání. Pokud cítíte vztek, ptejte se sami sebe. Proč tak přehnaně reaguji? Co mi ten druhý ukázal o mně samotném? Osobní rozvoj podle Carla Junga znamená práci na sobě samém a korekce temné stránky do harmonické formy. Není to úkol na jeden den ani týden, ale konec konců, kdo by odolal objevování stále nových horizontů? Víte, jak si představit svůj stín? Zde jsou shrnuty praktické rady pro práci se svým stínem. Prvním krokem je uvědomit si svoji temnou stránku. Ano, máme ji každý. Druhým krokem je rozpoznat náš stín ve svých reakcích na ostatní lidi. Pokud nás určité charakteristiky druhých osob intenzivně rozrušují nebo dokonce přivádějí do varu, je dost pravděpodobné, že jsme právě narazili na svoji temnou stránku. Třetím krokem je vyhledat taková místa v našem životě, kde může náš stín ukázat svou tvář. Například v konfliktních situacích, kdy pak býváme bez energie nebo reagujeme iracionálně.
a pak si položte ty otázky. Proč takto reaguji? Co tato situace odhalila o mé temné stránce? Ano, toto je ta temná stránka nás všech, kterou obvykle nechceme vidět nebo uznat. Uvědomte si, není to boj proti vám samotným, což by bylo stejně beznadějné. Je to spíše o porozumění a integraci temných aspektů do vašeho každodenního života. Čím dříve toto přijmete, tím lépe pro vás. Stín totiž není jen o negativních věcech. Obsahuje také spoustu skrytého potenciálu a talentů, které jste pravděpodobně potlačili. Cesta k poznání svého stínu není ani jednoduchá a ani snadná. Vyžaduje odvahu pohlédnout do tmavých koutů své duše a čelit tamní realitě. Prostě a jednoduše neignorujte své stinné stránky. Tak co? Jste připraveni udělat tento odvážný krok?